další vlog, nedělní lístky, 11.6, taková klasika. Dneska to bude asi hodně uklouzaný, hodně pršelo, hodně sněžilo, všechno zastálo, takže to je zajímavý, no, tak sledujte. Co je? Ty vole, až tamhle myslím. Tady tudy jsem já v životě nejel, my jsme jezdili tam tudy a tam jsou tady ty výjezdy. Tady vím, že to jenom objíždělo, když tady to bylo zavřený. Ale ten výjezd, který jsi říkal, že chceš jet. Jo, ten dlouhý takovej. To jo, docela to klouže. Tyhle tady ta je asi lepší podle mě. Jaký? Tady ta drážka podle mě. Ta vlevo? Jak to? Vypadá mi tak, že je to tam čistší jakoby. Takový kousek chybělo, vole. Jedeš? Dobře no, dal jsi mi najíst. Ty pičo! Já už tomu víc nedám, to nejde, vole. Jste mi dali všichni nažrat. Ty pičo. Jedem. Kam oni jeli, vole? Jeli tam, jo? Jo. To můžeme přejít dolů zpátky. Aby tam nikdo nečekal, no jenom. Jdem. A nikdo není. Pojď! Jo! Jakoby na video, tohle je úplně nejtěžší výjezd, to jsou jako docela jednodušší. Ale jak to je oklouzaný, ty vole. Plný plyn, dvojka, spojka, všechno nejde. Nechce to jet, zarabe se to. Jo, enduro je sport, enduro je zábava. Všichni začněte jezdit, je to nejlepší na světě. Je tady taky sves, no. Tak jo, tenhle výjezd dáme za sebou, já jsem to vyjel, já už znovu nemusím, já jsem spokojený. A ještě jednou to pojedu.
Pojď. Jaký je to vlevo? Tady byl pěkný skok přes ten kámen. Já jsem to úplně vyletěl. Tak to byla Škoda jak svině. Já to jebu do píči. Okay. 14 místa, no asi. Ty vole. Ty vole, to není možný. A je to trasa nejde, kámo. To je i za sucho trošku problém to. No to je no. To je suchý až na brzdí, ale vole.